Ahoj, jsem Maki a vítám zase další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme utíkat opět od nějaké hračky. Budete mít tu hru v popisku videa, takže si ji můžete zahrát, po případě v názvu čtěte. Jinak na začátek ještě řeknu, mám tady Miunku vedle sebe, chrápe, fakt děsně chrápe, takže uslyšíte chrápání, dávat to pryč nebudu, protože jsou unavený a bylo by to asi těžké, takže uslyšíte chrápání, takže vám to vůbec nezávidím a sobě taky ne. Spawnili jsme se tady, očividně teda asi v hračkářství, v pěti hračkářství. Ježiš, a víš, on je celkem hezký. Jo, aha, to už je děsivý, jak je na ten klíč. To je mega děsivý, no. To už je trošku děsivý a my očividně musíme jít, ano, do ventilačky. Ježiš, tady je před náma nějaká liška, to vypadá celkem cool. Ta týpka, jo, týpek, jo, nevím, co to bylo. Vypadá to fakt zajímavě, tečko, to, jo. A zase tady kreslíme, room 1 tam máme nahoře napsáno. Jo, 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 tentokrát to teda není stage, jo. Já jsem umřel, jsem spadl dolů. Už jsi umřel? Room 2, jasný, takže my budeme chodit do různých místností a my budeme se muset dostat teda, jo, tam se máme dostat, dostat někam a půjdeme, kudy půjdeme? Já jsem spíš chtěl říct, že to není... Že to, jo, no, není jako stage, ale přímo room se to jmenuje, room, místo toho, že jo. Rooms, to asi ne. Mělo by to, je to trošku to tam, no, chápeme se. No nic, jdeme dál. Mají strašně hezký šipky, jak svítěj. Jo, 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 vypadá to rozhodně zajímavé. Jo, to určitě, jo. Jinak dneska mám takový basic outfit na Robloxu, jo. My jsme se dneska převlíkali, já už jsem schodila ouška a vzala jsem takový jako letní tričko, bych řekla, takže jsem taková celá do modra. Do modra. Do já mám teda furt ještě na sobě teda nějakou tu čepici, nebo již má... Ježiš, on jde po nás. No, já jsem sebral ten klíč a běžím. Rychlej. Já taky, ten klíč je zajímavě, že jako, jak to říct, limituje za náma, že to nemáte jako inventáři a že dáte jedničku, ale limit. Dobře, no já jsem teda zkoušel teďka udělat to, že jsem tam jako chtěl jít zpátky, jestli půjde furt stále za mnou. No. Jo, ale když sem popojdeš, tak on za tebou půjde zpátky, ale... Jo. Čeká v zářve a jde. Okej, okay, já jsem tady dala teda hody. Žebřík. A musíme se do... O, jo, má je tam skoč, proskoč to. To jde, i když tam není čtverec, chápeme se. Myslím si, že byste teda byli totálně poškrábaný, protože byste se tam jako soukali. A nevím, zda byste se tam vůbec jako vešli. Ale tady to jde. Já bych řekl, že nevešli. O, tak tady je to cool, taková jeskyně v podstatě. Zase s krystalama různýma, tady to zase zmáčknem. To mám jako projít? A proč já nevím, kostku? No a vidíš, že tady hlavně je tady nějaká ta kostka. Já nevím. Tu kostku tak... tu kostku tam hodíš. No. A... Máš se vrátit zpátky? Je. Já jsem tam spadla. No přes tu kostku můžeš vyskočit zase zpátky no, nahoru, ale nevím jako co teď. A počkej, tam se dá skákat. Aha, tak my tam asi nevyskočíme, Maki. Tak to je blbý, já se vracím zpátky. Protože tady pak vede, jakože ty šutry vedou tady doprava, teda doleva. Jo, takhle, takže nám se otevřela cesta. Je, jo, očividně možná tyhle ty trampolíny nebo něco v tom smyslu, který vypadaly jako trampolíny. A tamhle já nejdu tam, já jdu. Nebo tam mám jít? Jo, podle mě ještě sem musíme, hele, koukej. Jo, a tam dáme taky kostku. Jo, jo, jo. A otevře no, se nám to. Jo, to jsem, takže my jsme tam celou dobu nemuseli jít zatím, ne, vůbec, to se tam jim hodilo. Vůbec, přesně tak, jenom se to tam hodilo, protože tady nahoře, vidíte, tohle to přesně se vám to otevře a můžete jít, je, a mě hezky svítily boty, teď už teda nesvítějí, ale svítěli mi. Svítily boty. No fajn, ale svítějí trošku. Je, svítící koule. Má to takový, Vážně ti to přijde. Odlesky takových, nevím, teďka ne, ale předtím to bylo takový hezký odlesky. Jo, to dělá si to světlo tady tohle, to co tady máte. Okej, okay, ty projeď. Vendo zase si umřel. Já tam jen vedle toho stojím a ono mě to zabije, já to nechápu. Tak jsi asi v nějakým prostranství, kde ta koule zabíjí? Možná. Jakože tam došáhne, nebo tak. A já jsem došla teda už k tý třetí a mám tady žebřík nahoru, který je porostlý nějakou kytkou. Lidi milují ty kytky, protože jsou boží. No nic, tady můžeme zaklepat. Jo, to se otevře. A musíme se dostat nahoru zase. Jaže, jak se zaklepe, mi to nešlo. Dobrý, jo, to.
Klíč jsme zase získali, takže teďka nám to zase otevře tady. A tam jsou nějaký strašidelný medvíci. No ty jsou fakt děsivý teda. Nesmíš se jich dotknout, Mendo, dotkni se jich. Ne, to je dobrý. Já chci vědět, jak zabíjej. Jo, tak vlastně ne. Já jsem čekala, že tam bude nějaká scénka, jako že vás zabijou, že třeba jako přijdou k vám, otevřou držku a zařvou, nebo co, tak jo, to bych asi chtěla moc, ale bylo by to cool. Nebo vytáhnou nožík. Nebo, když jsou jako takový krvelační, že jo. Dobrý, a teďka se portuje někam a my jsme v nějakém jako městečku a stoupá tady láva. Já jsem právě čekal, jestli skočíš dolů a třeba ti to zabije, doufal jsem v tom, tak nic. Co? Já jsem jí se řekl. Tak to bylo hnusný. Teoreticky mohli bys mít i tady po levý straně, asi ne, co? Tam asi nevyskočíš. To asi ne, no. Asi ne. Celkem ještě tamhle ještě dvě zastávky uděláme tady a tady. A dostaneme se opět trošku dál. Jinak všimli si to, že tady dole je sice láva, ale tady nahoře teče voda. Takže teoreticky, pokud jste někdy hráli Minecraft, už si myslím, že asi většina z vás jo, nebo jste to viděli, tak by se vám stál obsidian. A to už by asi jako nebylo zrovna dobrý. To by byl jednoduchý obsidian maker, viď? Jo, ten dělá rád penda. To je pravda, no. I když už je to 3 roky starý, já řekla bych, že vy byste to nepochopili, ale abych, je, ono to mizí. Párkrát jsem o tom zmiňovala, když jsme teďka hráli nějaký makro. Počkej, ale tady je jeho protichůdce, Silly Toys. A jo, tam je bazuka a je červený. Předtím byl modrý. On mě zabít. No, seber to. Máme po něm, hážeme medvídky. Ne, my po něm házíme jakoby pleš. No, ale to jsem tak dobře pochopil, nebo medvídky, které. Medvídky, ano, který se rozprsknou. Aha, tak z nich vypadne ten pleš. Ano. Mám to. Ale mě to. Já po něm střílím a on mu to nic nedělá. Já po něm střílím a on mu nic mu to neubírá. Dobrý, až teďko, najednou. Ještě, jeden hit. To je tak divný, jak oni tady ty lidi pobíhají, vy to nevidíte, toho zmetka prostě už a oni tam pobíhají. Ty jsi tamhle, aha, já jsem si říkal, kam mám jít. Tady se ti to otevře a můžeme se dostat zase někam dolů a sakra, myslím si, že takhle by naše postava zemřela. Ne, to je dobrá skluzavka, ne? No, to nevím, taková trošku nebezpečná, řekla bych, že byste byli, jak to říct, měli byste možná pár zlomenin, otřes mozku, ale dobrý. Jo, už to přežiješ, ne? Ježišmarja, teďka skáčem tudy, tam si musíš dávat bacha, kam skáčeš. Takový speedrun, ale nemáte ho jenom do roviny, což je možná, to se mi líbilo možná víc, než když ji běžíte jenom rovně. To mi asi líbilo víc a tady budeme Přes komínek? Ježiš, ono to neskáče vždycky. No to skočí, já nevím, mě to skočilo vždycky. Mě pak se to jako zaseklo, asi kvůli tomu, že jsem jakoby šla na tom komínu, trampolíně, nevím, a udělalo to takovej ten pocit, že no to je jedno, prostě nevyskočilo to, jo, jednoduše. Dobrá. Tak, to je přes nějaký tyhle ty písty, nebo co to je? Jo, jaj, tak tady by vás to vyšouplo 1, 2, 3. A co když 1, 2, 3, 4? No, jako tarcky, jo, jsou 4. Bože. Dokonce tady máme i teda no, výtah. Chápu. Jo, ano, taky výtah tady máme, který je velmi zajímavý. A plošinu někam. Plošinu někam. Na druhou stranu. Na druhou stranu, ty aspoň, že to nemusíte chodit vy, sice to musíte jakoby vypočítat tak, aby jste tam doskočili, ale dobrý. A momentálně tady máme zase turbodínu. Yeah. A musíte dávat bacha a proskakovat a máky zchývat. Tady dlouho nebylo. To už tady dlouho, no jsem tam. Já to většinou vystřinu. Přiznám se, většinou to vystřinu, teda když je zrovna v té pauze, kdy nemluvíme. Ale bohužel tohle nejde. A tady jdeme zase v nějaký, čem to jdeme? To je zase ty hračky zase tady. No, továrna na hračky celkově, jako no to jo, zase, tady, no. Tady, hele, všimli jste si, když dáte tu kameru jinak, tak ta voda se mění, to je cool. A jo. To je cool. Hustý. Jednu dobu vám to svítí a po druhé je to krásně průzračná voda. Cool. To je spíš taky to, pokud se v tom umyješ nebo ne. Tak si to je průzračí, pak už ne. Taky pravda. Jinak to se tady budeme po někom střílet. Teďka je to teda takový světle fialový s krystalama. Že vlastně, když tak řeknu blbě, tak tady máme vlastně 2 boss battle najednou, jo, v té hře. Jo, a já ještě po něm nemůžu. Ježišmarja, co to je?
Já po něm ještě nemůžu stříhat, on má nějaký štít, tak do hlavy, nebo kam mám střílet? To je? Dozad, dozad, ta podle mě dozad, hele. Jenom mám jako v obejce zbláznil, ne? Já mám ne, dojem, do nohou, že... střílej mu do nohou. Aha, já jsem spadl dolů, tak dobrý. A počkej, ale on spadl taky dolů. Tak už ne, už nespadl. Už se ti tam spawnul? Jo, už zase. Jasně, nesmíte běhat proti němu, ale... A, já ho mám, mám ho. Šikulka. Prosím. Co je? Jako neříkejte mi, že ho... Máte štěstí, že ho nemusím dělat po druhý. Jsi spadla, co? Ne. On vybouchne a totálně mě to odmrštilo tam do té modré vody. Kurňa, poslední hit, ale. Ještě. Mám ho. Dobrý. No, tak až, dobrý. A to je konec? Jo, to je konec, já jsem čekala, že ještě víc toho tady nevadí, no. Jasně, no, tady si můžete něco dát, tady jsou dokonce ještě nějaký dvě oby, difficulty něco oby, ježiš, jak je to svítící, tak to nevidím. Já bych to tady asi stejně ukončila, dali jsme asi dva boss fighty, což je fajn, ale vlastně jsme nefightili potom červeným, ale... Ne, pravda, tomu něj jsme neutekli. Já teďka nevím, jaký tam byli, ale ta jedno. To je jedno, hlavně je, že jsme to přežili, bylo to taková rychlovka, nic moc náročného, ani příběh nebyl nějak extra náročný a já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.